Oppenheimu a ten si ho samozřejmě vybral z nějakého důvodu. Pozor, ještě na Juventus a tuhle příležitost, 90. minuta, Mario Mandžukić. Naprosto neviditelný, ve druhém poločase se z ničeho nic zhmotnil v pokutovém území a z kazetního zápasu. Podívejte se na to, tohle je to, v čem tkví ohromná síla Mária Mandžukiče. Nemusí celý zápas odehrát naprosto nic, ale od té si zpracuje balón a dvěma doteky rozhodne. A mám takový pocit, že centroval Roman Macek. Je to tak. V tomto ohledu tedy příjemná zpráva také pro